ransomware. Pan Jiří si po příchodu do práce zapnul počítač stejně jako každý den. Když chtěl v počítači pokračovat na rozpracovaném projektu, zjistil, že soubor s uloženými daty nejde otevřít. Zkoušel tedy otevřít složku, ve které měl veškeré podklady uložené. Pan Jiří začal zmateně klikat na všechny soubory v počítači, ale jediné, čeho dosáhl, bylo neustále se objevující vyskakovací okno s anglickým textem, kterému dosud nevěnoval pozornost. V textu bylo uvedeno, že všechny soubory v tomto počítači byly zašifrovány. Pokud chce majitel své soubory dešifrovat, tedy znovu uvést do funkčního a původního stavu, má se obrátit na uvedenou e-mailovou adresu. Panu Jiřímu se to nezdálo, ale než aby někomu přiznal, že ve firemním počítači asi něco pokazil, na e-mailovou adresu opravdu zaslal žádost o obnovení svých souborů. Obratem mu přišla odpověď, byť z jiné e-mailové adresy. V odpovědi stálo, že dešifrovací klíč bude zaslán majiteli souboru po zaplacení uvedené částky v bitcoinech. Pan Jiří žádné bitcoiny nevlastnil a i kdyby ano, vydírat se nechtěl nechat. Celou věc tedy oznámil vedení a firemnímu IT specialistovi. V tomto případě měl štěstí, protože napadené soubory šly dešifrovat pomocí obyčejného antivirového programu. Pan Jiří se stal obětí takzvaného ransomwareu, vyděračského softwaru, který má za úkol znepřístupnit majiteli jeho počítačové soubory nebo rovnou celý systém. Za obnovení funkčnosti vyžaduje vyděrač zaplacení výkupného. Nejčastěji právě ve virtuální měně Bitcoin. Tato měna je mezi vyděrači velmi oblíbená, protože funguje v decentralizovaném internetovém prostředí. Nepodléhá inflaci, nemá žádnou centrální banku, která by nad ní dohlížela. Zároveň se dá velice dobře směnit za reálné peníze. Bitcoiny i jiné kryptoměny tak zajišťují podvodníkům nejen anonymitu, ale i reálný výdělek. V současnosti patří mezi nejznámější a nejnebezpečnější ransomware například WannaCry, CryptoLocker nebo Loki. Ransomware si můžete stáhnout vlastní vinou do počítače jako trojského koně nebo červa spolu s infikovaným souborem například z přílohy v e-mailu. Riziku se vystavujete i tehdy, když nepoužíváte antivirové programy a navštívíte webové stránky, které jsou infikované. Typů ransomwareu a způsobů jeho šíření může být mnoho, včetně cíleného infikování vašeho počítače hackery. A jak se máme zachovat, když se ransomware objeví i na našem počítači? Jako v případě dalších počítačových útoků, zkusme zachovat chladnou hlavu. Nevstupujme do komunikace s útočníkem. Nejdříve zkusme ransomware odstranit přes klasický antivirový program, stejně jak to děláme v případě jiných virů. Můžeme si stáhnout i zdarma nabízené speciální programy pro odstraňování ransomwareu. Pokud na to sami nestačíme, oslovme IT specialistu. Při napadení firemního počítače toto udělejme vždy. Nikdy neposílejte žádné peníze na neznámé účty neznámým lidem, protože ani zaplacení výkupného neznamená, že vyděrač dešifrovací klíč opravdu pošle. V případě, že útoky dále trvají, obraťme se na policii České republiky. Pravděpodobně nebudeme jediní, kteří se stali obětí stejného útoku.